Já tady chytám klasický R6 Cancer. Fakt jo, to bylo jaký rychlý. Maybe you go out. Locate the biohazard container. Nicely done. The biohazard container has been located. Biohazard container located. Proceed to its location. Drone activated.
Sorry, Blackbeard, sorry. What the fuck are you doing, guys? Seconds remaining. 10 seconds. 5 seconds left. Eliminated all friendlies. GG. GG, ty vole. On má 0 killů a řekne ti GG, ty vole, to je prostě. Bože, proč já to dostávám takovýhle týhle, ty vole. Nazdar Jelínku, čau, čau, jak je? Já to schazuju tak nějak průběžně. Kámo. Barricade the room. We need to protect the biohazard container. Reinforce the wall! Tak jde to čeká. Taky tě to čeká. Nečeká to, že se tady asi zblázním tady s těma magům. Já nevím, proč furt dostávám takový pleby opravdu toho týmu. Uhni ty, bako. Všichni si jsou stopně do těch dveří. Go away, blad, já tady mám rusáky, aha. Tak to je jiná. Oni jsou to rusáci. Hoši, to je fakt horší, jak CS-ko to tohle už fakt je, ty vole. Pej se na ty debily, oni furt sem spou kásla. Stejně má tady vedle kurva nezadělanou zeď, ty vole. Hlavně, že tady má kásla, ty vole. To jsou prostě retardy, úplně totální. Čau Kingu, čau. Kámo, já už mám úplně nervy, pojď se na ty týmy, ty vole, co dostávám, to je prostě cancer. Už si pro mě jdou.
týpek ti řekne, má 0 kill, ty máš 9, jsi 1v5, zabiješ 4, nedáš 5. A on ti řekne GG. Nazdar. Idioti, já už jsem tak vytrigrovaný, kámo, ale tak. Tak ty nechcípneš, nebo co? Já jdu do náboje. Kámo, já mám úplně nervy prostě. Mám nervy z téhle hry. Jeden dement vedle druhýho to hraje. 12 fragů, vole. A týpci mají 3, 1, 0 a poslední týpek je to pro jistotu rývne. Fakt, ty vole, ale to je furt, to je prostě, co hra, to hra, to je to, co já o tom vykládám pořád, pak nemám být kurva silver, ty vole, prostě, to je, ty vole, to je hra, co hra. Někdy, ale já to mám vždycky, kámo. Já si nevymýšlím, já to mám vždycky. Já prostě nedostanu tým, jako abych měl normální tým prostě. Já nemůžu vyhrát zápas. Já mám jednu výhru proti 5 prohrám. Kvůli takovýhle mu... Did you guys? Já bych si pomohl, ale v bronzu. Guys, did you, vole, no. Radši někoho zabije, vole, než aby jeden říkal guys vigil. Já to mám furt. Co ty, už si to rozchodil, už si to nevytěžuje procák? Nebo si to definitivně zavrhnul tu hru? Guys vigil. Mám prostě nervy, nezlobte se na mě, ale... Mám z toho prostě nervy, protože... Kdyby to byla jedna hra z 5 třeba, si řekneš, jo, tak jsem chytil blbej tým, tak prostě jsem prohrál, tak se stane, ale to je hru, co hru. Hlavně to neodpalujte. Děkuju. A moji spoluhráči vesele umírají dál. Help? No help. Come help me. Nechelpnu ti, vole. Debilní, protože...